16. hodinu, kdy dojde k slavnostnímu předání čestného občanství panu Františku Venclovskému. Chtěl bych poprosit paní Venclovskou, jestli tady někde sedí pod stanem, případně jestli je vevnitř, aby přišla za námi i s dcerou Pavlou, a pana Křížka bych rád poprosil, aby přišli za námi sem k pamětní desce. Vidím, pan Křížek už je tady mezi námi. Dobrý den, vítám vás, pane Křížku. A paní Venclovská i s dcerou Pavlou už jdou také za námi. Takže ještě jednou vás všechny vítám, máme tady tu 16. hodinu. Dovolte mi, abych za nás za všechny tady přivítal manželku pana Františka Venclovského, paní Pavlinu Venclovskou. Velice vás tady vítám. I s dcerou Pavlou, dobrý den. Pana Křížka, velice vzácný host, který strávil, je to kameraman, který natočil ty dva dokumenty, které se promítány v knihovně, a je to dlouholetý kamarád pana Františka Venclovského a spolu strávili celé jeho sportovní záplnění a celé jeho sportovní léta. Následně až po celé ceremonii ještě pana Křížka tady u pamětník desky vyspovídáme, řekne nám nějaké zajímavosti a střípky ze života sportovního i osobního pana Františka Venclovského. Dále mezi námi vítám další dva vzácné hosty. Je to náměstek pana hejtmana, pan Michal Zácha, dobrý den. A pana primátora města Přerova jako souseda a našeho pomocníka, pana inženýra Měřínského, dobrý den. Než se pustíme do vlastního předání čestného občanství panu Františku Venclovskému, tak mi dovolte jenom, abych v krátkosti zhrnul jeho ne moc dlouhý život, ale o to byl bohatý na skutky. Pan František Venclovský se narodil 25. dubna 1932 v Lipníku nad Bečvou, tak aby se všichni nedívili, proč to pořádáme tady v Bochoři, protože paní Venclovská je rodačka z Bochoře, rozená Kubelová, a v době, kdy překonal kanál Manš poprvé v Solově, tak žili zde v Bochoři, tak proto se to tady děje. Byl z 8 dětí, v dospělosti se pouze dožil František a jeho starší bratr. Jeho sportovní zážitky směřovaly k těžké atletice, především boxoval, pilně se připravoval na olympiádu v roce 1960 v Římě, avšak bohužel v roce 1957 přišel těžký úraz, kdy přeskakoval přes gymnastického koně a zlomil si dva obratlek, tuším, že krční, a po velice vážné operaci, kdy už mu byla prognostována invalidní vozík a že už se nebude hýbat, tak se svou lví píli a pilností začal rehabilitovat, nejdříve na lůžku, potom následně ve vodě, a to byl v podstatě celý jeho zlom, který ho přivedl k tomu, že začal plavat a začal se otužovat, a celé tady toto všechno začalo díky té rehabilitaci po tomto vážném úrazu. Zotavil se, dal se dohromady a mohl i přes toto celé, co nastalo předtím, dokázat, co dokázal. Psal se 6. září 1970, kdy přiletěl do Anglie, a po 3týdenním čekání na to, aby se umodřilo počasí, které se stále neumodřovalo, se nakonec František vrhl do vod kanálu La Manche. Bohužel po 12 hodinách těžkého boje s mořem a s vlnami a s dalšími problémy, jakož to, že zatýkala voda do brýlí a tak dál, svůj pokus dává, byl, řekněme, opravdu v úvozovkách vyloven z kanálu La Manche na loď a bojoval dál sám se sebou. Samozřejmě nenechal se odradit, pokračoval v tréninku a zajišťování potřebných dalších formalit na druhý pokus, ale nebylo mu moc přáno, nikdo už mu tehdy nevěřil. Věřila mu pouze jeho tchyně, maminka paní Venclovské, která mu půjčila dokonce své osobní peníze, a sám František cestoval za tehdejším prezidentem Gustávem Husákem a požádal ho o to, aby mu pomohl s veškerými formalitami, protože byla těžká doba za doby vlády komunistů, to moc nešlo, takže doktor Gustáv Husák mu pomohl, nadchl se na celou věci a František mohl podruhé vycestovat do Anglie. Psal se 30. červenec 1971 a František vstupuje podruhé do vod v kanálu La Manche
a po 15 hodinách a 26 minutách vystupuje na břeh v anglickém Douvru a pronese slavnou větu. Já jsem tak šťastný, šťastné jsou. František uplaval celkem 56 km ve vodě o teplotě 13 až 16 stupňů. Úctihodný výkon. Mezi dvěma břehy Francie a Anglii je cirka 36 km široká úžina. Když si představíte, že díky mořským proudům ještě uplaval dalších 20, jedině smeknout. Samozřejmě nebyl to jediný pokus Františku o zdolání tohoto kanálu a do vod se vrhá po třetí, a to 18. srpna 1975, kdy štafetovým způsobem přeplaval kanál La Manche po druhé v čase 11 hodin 29,5 minuty a ono celé dva týdny později, 30. srpna 1975, se ještě po čtvrté opět solově vrhá znovu do vody a ještě v lepším osobním čase za 13 hodin 42 minut tento kanál přeplave po druhé. František Venclovský nadále udržoval svou kondici, psal si svůj krásný tréninkový deník a Bečvu řeku si zamiloval natolik, až se mu stala bohužel osudná. Osudná tak, že se psal rok 1996 a teď mi dovolte, abych citoval z jeho osobního tréninkového deníku jeho poslední zápisy. 23.11.1996 Laguna, 1 hodina v plavkách, 2 stupně Celsia plus, úklid. 26.11.1996 plavu Bečvu, voda 3 stupně Celsia, mírně sněží, 600x kliky. Uvědomuje si 600x kliky v roce 60, když mu bylo 64 let. Po další koupeli v deníku chybí zápis. Byla to koupel poslední, František Venclovský, 13. prosince 1996 umírá. Paní Venclovská, předávám slovo panu místostarostovi, on vám řekne víc. Vážená paní Venclovská, dovolte mi, abych jménem všech občanů Bochoře vám předal certifikát čestného občanství in memoriam vašeho manžela, pana Františka Venclovského. Děkujeme a blahopřejeme. Paní Slaska, ještě jednou gratuluji a děkujeme, že jste přijel. Že jsme mohli tady stát. Něco malého tady na památku a kytičku, kterou vám následně dáme zase zpátky do vody. Přece, aby nám neuhlali. A já jsem tady Předám ještě vaší dceři. Předám ještě dvě kytice, protože jsme tady přijdu obě dvě dcery, bohužel dvá dcera, takže poprosím dceru Pavlu, aby předala je dobře kytičku, malinký dárek za nás. A ještě poprosím pane Kubelu, bratra. Jo, pane Kubelu, Tonda fotí, stekle. Tak ještě pro Tondu, to pro Tondu máme tady taky Tak a prosím vás, vlastní ceremonie proběhla ve smyslu předání a teď ještě předám slovo panu náměstku, hejtmana panu Záchovi a panu primátorovi Měřinskému. Mají taky jistě na srdci něco, co by chtěli rádi nejenom nám, ale i paní Venclovské a dalším ostatním sdělit. Předávám tady slovo. Hezké odpoledne, dámy a pánové, já určitě už nebudu zdržovat, protože vše podstatné bylo řečeno. Já paní Venclovská chci jen říct za jednoho z předováků, z kluka, který se narodil ve městě. Vašeho manžela jsem od dětství potkával, pamatuju si v závěru, když jste měli takovou tu velkou dobu a pořád nezlomně chodil v kraťasích, když bylo minus 15 a nebál se vlít do vody. A toto to jsme si od něho spoustu z nás převzalo. Já se tomu věnuji už 2 roky a musím říct, že on je pro nás vzorem. I v tom, co dokázal. Těžký úraz, málem ochrnul, hrozili mu invalidním vozíkem, nakonec udělal Českou republiku slavnou, proslavil nás, dokázal to a jak jsem se bavil tady s panem kameramanem, i při tom prvním pokusu, to jeho neskutečná vůle po tom vítězství, to je vzorem pro nás, pro všechny a myslím si, že bychom si s ním měli vzít příklad. Já vám přeji hodně štěstí, hlavně to zdraví a i my Přerově jsme na něj pyšní, takže gratuluju a vám Bochořákům přeji pěkný zbytek dne.
Vážené dámy, vážení pánové, vážená rodino, jsem moc rád, že tady mohu spolu s vámi vzdát hold Františku Venclovskému. Dalo by se říci, já jsem tak šťastné. Letos si připomínáme 50. výročí sportovní události, kterou se neodmyslitelně František zapsal do světových dějin, kde jako první Čechoslovák přeplaval kanál La Manche. My předované se k odkazu Františka Venclovského hrdě hlásíme, mimo jiné i tím, že máme od loňského roku ve městě nové nábřeží, které nese jeho jméno i jeho odkaz. Když jsme přemýšleli, které místo by bylo vhodné jako připomínka slavného plavce a otužilce, zdálo se nám nábřeží, kde mnohokrát vstupoval do řeky Bečvy jako nejpříhodnější. František Venclovský je rovněž držitelem ceny města Přerova. Získali v roce 1996, jen dva měsíce před svým úmrtím. Také jeho hrob nese název Čestný. I to je projevem naší úcty. Jak říkal kolega, málo který Přerovan mého věku může říct, že by se s Františkem osobně nesetkal. Mnohdy se v zimě procházel po březí v řeky Bečvy jen v plavkách, aby si posléze zaplaval v ledové vodě. Vidívali jsme ho vysekávat díry do ledu, otužovat se ve sněhu. Byl také on, kdo ve městě založil tradici silvestrovského plavání otužilců. Posledních 25 let už mu jeho kolegové či následovníci bohužel posílají 31. prosince po proudu pouze věneček, co by pozdrav do nebe. František Venclovský byl zkrátka osobnost, na kterou se nezapomíná. Zapsal se nejen do československé, ale i světové historie a jsem rád, že je připomínán nejen v Přerově, ale i zde v Bochoři. Já děkuji panu primátorovi, panu náměstku Záchovi za jejich vřelá slova. A teď předám slovo panu Křížkovi, který strávil mnoho let s panem Františkem Venclovským, nejenom na vodě, ale i na suchu. A jistě nám rád řekne nějaký zajímavý historky z dob, kdy František zdolával nejen kanál La Manche, ale i normálně z běžného života. Pane Křížku, je to vaše. Děkuji za slovo. No, já můžu potvrdit jenom to, co už tady o Frantovi bylo řečeno. Byl to vynikající člověk a prostě příklad pro i dnešní mládež. Jemu nešlo rozhodně ani tak rozhodně ne o peníze, ale bojoval vždycky za tu vlajku, kterou viděl na lodi. Proto by položil život a o tom byl vlastně i ten první příběh, který se jmenoval, nebo respektive první pokus, abych se dobře vyjádřil, který se jmenoval Poražený vítěz, protože on byl vítězem, ovšem poraženým mořem. On by to prostě radši by se utopil, což dokazoval tím, že v poslední fázi toho plavání, to se nedalo úplně vyjádřit tou kamerou, protože moře bylo černý, takže já jsem mohl točit ty záběry, které byly blízko lodi, ale on měl tendenci od té lodě odplavávat pryč. A ten kapitán Noakes, který za to odpovídal a který ho vedl, říká, ne, tohle nejde. A pokus skončil v 11 hodin v noci a k téhle situaci došlo kolem 10. hodiny. A teďko se ptal mě a při tom druhém pokusu tam byl i režisér Valchář, jestli už ho nemají vytáhnout, jenomže my jsme nebyli kompetentní tomu, ani on nás nepověřil a my jsme řekli nahoru. A bylo asi 10:45 a já vidím veliký šrumec, to je vidět pak v těch záběrech, tak já jsem založil velikou kazetu, protože tenkrát to filmování bylo trošku složitější než dnes, kdy máte například takovouhle kameru, kde můžete točit třeba hodinu, máte tam zvuk, je to citlivé a tak dále. Tak jsem tam snažil narazit velkou kazetu, což mě umožňovalo záběr, respektive natáčení asi 11 minut a s tím jsem musel v tom závěru hospodařit.
Založil jsem to tam a už vidím, jak ho tahají na tu loď a tam je ta scéna, kterou ten jeho pokus končí. Proto poražený vítěz. To je pravda, přesně, děkujeme. Děkujeme paní Venclovské s dcerou Pavlou, děkujeme panu Křížkovi, děkujeme panu náměstkovi, děkujeme panu primátorovi. Prosím vás, bavte se dál, hudba za chvíli bude zase hrát, bavte se dál, užívejte krásného počasí, děkujeme Františkovi, že nám takové krásné počasí zeseslal. A jak jsme konstatovali s panem náměstkem, František by jistě byl zvyklý na jiné teploty než dneska, ale děkujeme mu za toto krásné počasí. Krásné odpoledne. Thank you.